Šatlavě na Mělenku. Pivečko výborný. Jasně, za chvíli začíná show. Jo. A co potřebuješ vůbec? Co? Hej, to já neudělám tohleto, to už je fakt moc. Já říkám, že tohleto neudělám, tady je show doma na Mělenku. A jako já tady se sebe nebudu dělat vlodce. Ne, tohleto, tyjo, to už je fakt drsný. Že to udělám? Jak to udělám? Co se mám podívat, kde je co zase daný? Že uvidím, že to udělám, zase nějakou... A co kde je, co přikrytýho zase? Černý tričko, jo? To si děláš srandu. Že to mám za co za zásluhy? Jako patron Mělníka, generální manažer města Mělník. No, o co teda jde? Dobře, já to tady udělám. Ale... Haló?